Naši prezentaci nyní oživíme s využitím animací. Nejprve zanimujeme textové pole s odrážkami. Klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme možnost animovat. V pravé části obrazovky se nám otevře okno animací. Nejprve nastavíme způsob, jakým budou jednotlivé prvky animovány. Zde zvolíme například přílet. Druhým nastavením je nastavení akce, po které animace nastane. Animace můžeme ovládat ručně, takže každá animace se spustí kliknutím myši, nebo mohou animace nastávat automaticky po dokončení. První animace bude následovat animace druhá a tak dále. Nebo mohou být animace spuštěné současně. V tomto případě například přiletí dva objekty najednou. My si tedy zvolíme postupný přílet jednoho objektu za druhým. Pokud se jedná o textový objekt, můžeme ho animovat po odstavcích, což znamená, že celá animace se bude skládat ze 4 po sobě jdoucích odrážek. Posledním nastavením je doba trvání, čili jak rychle se mají jednotlivé animace odehrávat. Ještě než spustíme náhled, můžeme vyzkoušet animaci číslo 2. A to bude animace tohoto obrázku. Obrázek se například objeví postupním zesílením. A objeví se až poté, co klikneme myší. V tuto chvíli uděláme náhled. Jak můžete vidět, automaticky postupně jeden za druhým přiletávají jednotlivé řádky. Nyní je čas na potvrzení další animace, čili po kliknutí levým tlačítkem myši se zobrazí obrázek. V tuto chvíli můžeme přehrávání pozastavit a upravit jednotlivé části. Například můžeme animaci zpomalit nebo u jednotlivých animací změnit další parametry. Animovat můžeme nejenom jednotlivé objekty na snímku, ale také jednotlivé snímky. Přechod jednotlivých snímků bude potom oživen například prolnutím snímku nebo příletem snímku zleva. Tento efekt můžete použít u snímku aktuálního nebo po stisknutí tlačítka použít u všech snímků. Můžete aktivovat tento efekt pro všechny. Nyní můžeme opět přehrát animaci.